Dobrý den, vítejte u další přednášky, tentokrát u přednášky, která je věnovaná diferenciálním rovnicím. V té naší pouti předmětem inženýrská matematika nebo aplikovaná matematika jsme viděli diferenciální operátory, divergence, gradient, rotace. Ty jsme využili k tomu, že jsme naformulovali fyzikálně podloženou rovnici, která modeluje. Transport tepla, transport vlhkosti ve dřevě, transport vody, podzemí, prostě nějaké obecné transportní jevy, které jsme si specifikovali na případy, které jsou zajímavé pro studenty naší fakulty. Potom dál jsme se věnovali tomu, že jsme si rozvinuli integrální počet a vlastně ty stejné věty tu stejnou difuzní rovnici jsme odvodili i v integrálním tvaru, jo vlastně pro makroskopické objekty, ne, nejenom co se děje v tom daném místě materiálu, ale jaká je vlastně celková bilance pro nějaký makroskopický těleso, to znamená vlastně to už jsou odvozeny ty bilanční vztahy pro Měřitelné veličiny. No, ale ještě pořád neumíme e, najít řešení takové rovnice, což je asi to, co by nás nejvíc zajímalo. Tak dneska si právě ukážeme, e, že v některých případech se ty rovnice dají vyřešit a ukážeme si jak, a obecně si ukážeme, jak se řeší rovnice, kde neznámou je funkce. A v té rovnici vystupuje kromě té funkce i derivace té funkce, čili diferenciální rovnice. Aby jsme si trošičku podrobněji ukázali, kde se s takovouhle problematikou člověk setká, tak velice jednoduchý příklad, který můžeme uvažovat, by mohl být růst stromu. Představme si, že teď v čase 0 máme strom, který je velký 5 metrů a roste konstantní rychlostí. Dejme tomu 20 cm za rok. Já dokážu s použitím trojčlenky, s použitím selské logiky nebo s použitím přímé uměrnosti, říkejme tomu každý, jak chceme, dokážu spočítat přírůstek ne za rok, ale za pět, za deset, za dvacet, obecně za t let, dokonce i třeba za minus dva roky, čili kolik ten strom vyrostl za poslední dva roky. Prostě, že ten přírůstek za rok. Vynásobím počtem let. A potom dostaneme okamžitě funkci, která mě udává vlastně v libovolném čase výšku toho stromu. Toto je vlastně lokální informace, co se děje v tom daném okamžiku, jaká je okamžitá rychlost růstu. A toto je globální informace. Je tady h vyjádřena, výška stromu vyjádřena jako funkce času tak to je prýmá, ale uh, málo kdy se asi stane, že by ten uh, růst byl teda dlouhodobě nezávislý na čase. Uh, co kdyby uh, jsme věděli, jakým způsobem ta rychlost růstu uh, závisí na čase? Věděli bychom třeba, že uh, s rostoucím časem, s rostoucím věkem toho stromu, ta rychlost zpomaluje pomocí tohoto vzorečku. Tak tady už si se selskou logikou a znásobením nevystačíme, ale pořád víme, jak na to. Když máme vlastně zadanou rychlost, tak to znamená, že máme zadanou derivaci té výšky podle času. A když chceme výšku jako funkci času tak stačí vzít ten, ten operátor, který funguje opačně než derivace integrál. Čili tady k tento vztah bychom zintegrovali buď to neurčitým integrálem a vyšlo by nám to až na aditivní konstantu, anebo určitým integrálem, aby jsme měli teda přímo změnu za ten daný časový interval. Čili když tu funkci, tady to mám nějak špatně, už opraveno. Když tu funkci, která mě udává rychlost růstu, zintegrujeme na nějakým časovém intervalu, tak budeme mít přírůstek za ten časový interval a když to přidáme k té původní hodnotě, tak budeme mít celkovou hodnotu po uplynutí toho časového intervalu. Čili když ta, ten interval bude od 0 do t, tak budeme mít výšku jako funkci proměné t. A aby se to té netlouklo, že jednou je použito ve významu proměné, přes kterou integrujeme, a jednou ve významu uh, té proměné, která je v horní mezi, tak se většinou dělá to, že se uh, tady je ještě žádná celá 0,1, abych měl přesně tady tohle. Uh, většinou se dělá teda to, že se uh, ta proměna, přes kterou se integruje, přeznačí, protože na jejím jménu pochopitelně nezáleží to vlastně jenom udává, jakou proměnou já použiju pro to integrování a za ní se tam potom dosazují ty meze. Tak a situace může být ještě komplikovanější. Může se stát, že nevím, jak ta rychlost závisí na čase, ale vím, jak ta rychlost závisí na té už dosažené výšce. U některých živočichů nebo u některých rostlin se stává to, že oni dorůstají typicky nějaké maximální délky a ta rychlost růstu se zpomaluje tím, jak se k té maximální délce blíží nebo u k maximální výšce. Jo, až ta výška bude rovná tomu maximu, tak se ten růst zastaví, protože ta rychlost se stane nulovou. Čili tady vlastně, když bychom třeba předpokládali, že rychlost toho růstu je uměrná tomu, co tomu stromu ještě chybí dorůst do té maximální výšky, tak matematicky bychom to vyjádřili, no přesně tak, jak jsem říkal, rychlost růstu je uměrná, to znamená konstanta uměrnosti krát a kolik tomu stromu ještě chybí do té maximální výšky, čili maximální výška minus aktuální výška. Tohle je velice zapeklitá rovnice, protože tady vlastně ta neznámá funkce je v derivaci a i sama o sobě. Na té levé straně je teda derivace, čili kdybychom se na to dívali Podobně jako v tom předchozím případě, a zintegrovali, tak se té derivace zbavíme. Jo? Ale problém je, že když bychom integrovali na té pravé straně, tak tady vlastně uh, bychom neměli, jakou funkci zintegrovat. Jo, vlastně bychom tady měli integrál s funkce, kterou já neznám, kterou já teprve hledám, což což si spočítat uh, teda nedá. A dneska si právě ukážeme, jak na to. Začal bych takovým příkladem, který je. Uh, asi v každé uh, učebnici uh, diferenciálních rovnic hned na začátku takový obehraný uh, případ s chladnutím nějakého objektu. Nejčastěji se používá chladnutí kávy, protože se počítá s tím, že si každý na mm, studium ať už diferenciálních rovnic nebo něčeho jiného nějaký to kafe nebo čaj uvaří. Tak pojďme na to. Pokud máte v hrníčku kafe o teplotě T v okolí, který má teplotu T0, tak tento proces fyzikálně popisuje tzv. Newtonův zákon teplné výměny, nebo někdy se mu říká Newtonův zákon ochlazování, který říká, že rychlost, s jakou se rychlost, jakou klesá teplota té kávy, tak je uměrná rozdílu teplot. Teplota kávy minus teplota okolí. Rychlost, jakou roste nějaká fyzikální veličina v čase, tak to je derivace podle času. Rychlost, jakou klesá, tak to je záporně zatá derivace podle času. A ta je podle toho Newtonova zákona úměrná čili konstanta úměrnosti krát rozdíl teplot. Jo, čili teplota té kávy minus teplota okolí. Tohle je model, který mě vlastně říká, jak chladnou objekty, nebo se ohřívají, když by ta teplota byla menší než teplota okolí, kde se neuplatní vedení tepla. Nábytkáři určitě znají veličinu, která se nazývá biotovo číslo, která mě právě říká, kdy Stačí nějaký jednoduchý model, kdy se dá vlastně brát teplota toho tělesa jako celek. A mám takovýhle jednoduchý model změny teploty nebo změny nějaké, no třeba změny té teploty. A kdy musím uvažovat i vedení tepla. To znamená, musím využívat ten aparát, který jsme budovali v předchozích týdnech a který se završil mimo jiné i formulováním rovnice vedení tepla. Takže předpokládejme, že máme ten jednodušší případ, kdy se vedení tepla neuplatňuje. Třeba to kafe občas někdo zamíchá, anebo je to relativně malý hrníček, není to nějaký, nějaký obrovský kalfas. To mínus se většinou dává na pravou stranu, aby jsme měli tady na té levé straně jenom osamostatněnou tu derivaci funkce, kterou hledáme jak by to mohlo vypadat v nějakým konkrétním uh, případě. Tak představme si, uh, že třeba uh, já sedím v místnosti, ať mi to dobře počítá, o teplotě, která má 20 stupňů. To znamená, že uh, ta diferenciální rovnice by vypadala takhle, jak tady je napsáno. To je vlastně uh, scénář vývoje, jak se ten systém vyvíjí, jak to uh, kafe bude chládnout. Jo? A dokážu najít uh, teplotu jako funkci času. No určitě nedokážu, protože vás asi napadne, že hodně záleží na tom, jestli jsem na začátku v tom čase nula, tak jestli jsem si to kafe přinesl horký nebo studený. Možná jsem si přinesl kafe, který má 20 stupňů a potom se teda nic neděje a žádné tepelné výměně nedochází a teplota je pořád 20 stupňů. Možná jsem si přinesl kafe z ledničky, a teplota pomalu roste, možná jsem si to kafe zrovna zalil 100 stupňovou horkou vodou a ta teplota klesá. Je k tomu potřeba ještě nějaká další dodatečná informace. K tomu se říká počáteční podmínka a tady by to třeba mohlo být, když by na začátku to kafe bylo zalitý vodou o teplotě 100 stupňů, tak teplota v čase je 100 stupňů. tak tu teplotu, třeba tak, jak je obsažená v tom Newtonově zákoně, tak tam nikdo netvrdí, že ta teplota musí být ve stupních Celzia. Jo, může být klidně v Kelvinech, může být klidně ve stupních Fahrenheita, může být klidně i v nějakých jiných jednotkách, které já si vymyslím. Třeba jednotky, které jsou jenom moje jednotky, nebo třeba jenom moje pro tu danou speciální úlohu. A tohle je výhodný. když bychom si třeba řekli, že já nebudu měřit teplotu ve stupních Celsia, ale budu ji měřit ve stupních Celsia minus 20 stupňů. A čili posunu vlastně počátek Celziové stupnice o 20. Tak to by vlastně znamenalo, že ta teplota tady v té místnosti bude v té nové stupnici 0. To znamená, že tady bych měl vlastně t minus 0 a měl bych, že derivace teploty podle času je minus k krát ta teplota a na začátku v té nové soustavě nebo v té, v té nové jednotce ta teplota byla o 20 stupňů posunutá, čili 80 jednotek. Tím se ta rovnice zjednoduší. Jo, místo tady tohoto rozdílu, tady mám jenom tu hledanou veličinu. Jo, což je zajímavý a je dobré si toho všímat a je dobré toho využívat. My se tady k, k tomuhle zjednodušení eh, naučíme přijít eh, čistě matematicky, jo, ale většinou ta cesta je taková, jak jsem mu tady okomentoval, že se vhodně zvolí fyzikální jednotka. Jo? A můžu klidně pokračovat ještě dál. Když teda budu mít ten teploměr s posunutou stupnicí, tak mě nikdo nenutí, abych zachovával stejnou délku dílku na té stupnici. Já bych klidně mohl vzít stupnici upravenou, která je nejenom, že máme posunutou celzijovou stupnici o 20 stupňů, ale taky e, každý dílek e, zvětšíme 80 krát. Jo? čili těm 80 stupňům Celzia bude odpovídat jeden dílek na té mojí nové stupnici. Jo? A tím se ta úloha zase jednodušší, že místo škardýho čísla tady budeme mít e, m, pěkný číslo v té počáteční podmínce. Tak, co tady s tou konstantou? Když chceme nějakou slovní interpretaci té konstanty, tak většinou upravíme tu rovnici do takového tvaru, aby jsme měli přímo vyjádření té konstanty pomocí toho zbylého. A tu úpravu uděláme dosazením nějaké konkrétní, nějaké konkrétní hodnoty za třeba tu teplotu. Jo? Čili když by tady konkrétně, jak to řeknu, to si myslím, že bude uh, srozumitelnější. Když bychom jsme to zařídili tak, aby tady ta uh, závorka byla rovna jedné, tak ta konstanta potom bude minus derivace teploty podle času. Ta konstanta bude udávat, jak rychle uh, klesá teplota. No a to vlastně znamená, že já slovně můžu říct, že ta konstanta mě udává, jak rychle klesá teplota, když rozdíl teploty toho kafe a teploty té místnosti je roven jedné. Jedné jednotce, v které měřím tu teplotu. Tady ve stupních Celzia, tady v těch posunutých stupních Celzia, tady v těch posunutých a vynásobených stupních Celzia, čili numericky se dá čekat, že tady tato hodnota bude jiná než tato hodnota, ale když nebudeme říkat konkrétně, kterou jednotku máme na mysli, tak je to jednoduché. Prostě vždycky zařídíme, aby to, co stojí tady u té konstanty, bylo násobení jedničkou, to znamená, aby se to neuplatnilo. To minus převedeme na druhou stranu, čili ta konstanta nebude znamenat růst, ale s mínusem pokles. A bude teda vyjadřovat rychlost poklesu teploty, když tady k toto, nebo tady k toto, nebo tady k toto je rovno jedna. Jak by to mohlo konkrétně vypadat? Když by ta, pojďme teda teď k tomu základnímu případu, kdy měříme teplotu ve stupních Celsia. Tady v tomhle tom případě se to udělá stejně. Když by ta konstanta byla třeba taková, že takáva bude chladnout rychlostí 10 stupňů C za minutu tak mě nikdo taky nevnucuje jednotky měření času můžu mít jednotku času minutu můžu mít jednotku času třeba hodinu jo čili potom by to bylo 60krát víc 600 stupňů C za Hodinu. Jo, je to okamžitá rychlost, čili těch 600 stupňů Celsia nás nepřekvapí, ona tak káva za hodinu neschládne o 600 stupňů Celsia, protože ta rychlost se uh, zpomaluje. Jo. A nemusím mít jenom... Uh, Jednotku času něco v uvozovkách rozumného, třeba to, co mám na hodinkách, jako třeba minutu, vteřinu nebo sekundu, teda nebo hodinu. Můžu mít taky třeba dvě minuty. Jo? Potom, když by ta moje jednotka času byla dvě minuty, tak ta rychlost by byla 20 C za dvě minuty. Nebo 40 C 40. A v jednotce stupňů Celzia za 4 minuty, když by jednotka měření času byly 4 minuty. Jo, čili tady vidíte, že tu konstantu já můžu snadno vynásobit e, dvěma, můžu vynásobit čtyřmi, můžu e, vynásobit jednou polovinou. Jo, když bychom jednotku času vzali 30 sekund poloviční, tak ta... E, to, o kolik schládne ta uh, káva, by bylo taky poloviční. A vhodnou volbou jednotky času já třeba můžu dokonce docílit i toho, že derivace teploty podle času bude minus ta teplota. Tak to je jedna věc, kterou se naučíme. Takový hrátky s tou diferenciální rovnicí, aby jsme ji dostali co do nejjednoduššího tvaru. Tomu, tomu se říká transformace diferenciální rovnice. Kromě toho, to by bylo teda nějaký, nějaká první věc, která nás bude zajímat. Netvrdím, že ty jednotlivé body, které teďkom tady napíšu, budu brát tady v tomto pořadí. Nebudu, naopak budu je brát, myslím, skoro v opačném pořadí. Kromě toho by mě třeba ještě zajímalo, jestli dokážu udělat něco podobného, jako se mě povedlo tady, nebo jestli, jako se mě povedlo tady. Jestli dokážu najít teplotu jako funkci času. Jestli z té lokální informace, co se zrovna děje v tom daném okamžiku, ať už v těchto nebo v těchto jednotkách, a z té počáteční podmínky, jestli dokážu najít tu globální informaci, která mě říká, v jakém čase je jaká teplota. Tady by to bylo jednoduchý, tady by ten, ten výsledný vzorec vypadal následovně. Jo, to tomuhle z tomu bychom říkali, že to je řešení té zadané úlohy. Řešení té zadané úlohy té prvopočáteční, tady k této. To označím hvězdičkou. A toto by bylo řešení té ohvězdičkované úlohy. A mě mi pochopitelně zajímalo, jak se to řešení najde. Tak a když to řešení mám nalezeno, nebo možná i když ho nemám nalezeno, tak by mě zajímalo, tak tohle to je vlastně scénář toho vývoje, jak se ten systém vyvíjí, tohle to je uh, počáteční podmínka. A mě by teď zajímalo, jestli mám uh, vlastně determinovaný, uh, co se bude v kterém okamžiku dít, už jenom tady k z, z těch informací. Čili jinými slovy, jestli existuje právě jedno řešení tady této úlohy, jestli existuje právě jedna funkce, která splňuje tu uh, rovnici i tu počáteční podmínku. Tak my asi teď tak trošku naivně uh, předpokládáme, že když máme nějaký fyzikálně relevantní problém, tak teda uh, pokud ho máme dobře matematicky zpracovaný, tak řešení teda musí existovat a být určeno jednoznačně. A to tak i ve většině případů bývá, ale ukážeme si třeba i jeden případ, kdy to tak není. Ukážeme si jeden takovýhle případ na přednášce a jeden takovýhle případ ve cvičení, kdy zcela přirozeně o tu jednoznačnost přijdeme, ale nebude to nijak v rozporu s tím, co bychom očekávali od fyziky. Naopak, bude se nám to zdát celkem přirozený. Takže já bych to uh, úvodní povídání. Teď komuž opustil a pojďme rovnou na ty důležité pojmy, na ty důležité věci se podívat z pohledu ne nějaké motivace nebo z pohledu fyzikálního využití, ale z pohledu matematika. Tak obyčejnou diferenciální rovnici, definici máme tady v rámečku, budeme rozumět rovnici, kde neznámá je funkce a ta funkce figuruje v té rovnici i prostřednictvím svojí derivace. Většinou budeme chtít, aby tam byla jenom první derivace, nebyla tam druhá derivace, to znamená, budeme mít diferenciální rovnici prvního řádu a většinou budeme chtít, aby jsme byli schopni tu derivaci sama osamostatnit, to znamená, diferenciální rovnice rozřešená vzhledem k derivaci. Další formy zápisu té diferenciální rovnice jsou, když, ten, když tu derivaci nezapisujeme jako podíl diferenciálu, ale pomocí čárky, což je obvyklejší v matematických e, učebnicích, tak e, y s čárkou rovná se ta pravá strana, anebo někdy formálně tady s tímto pracujeme jako s podílem a když se vynásobí tím dx, tak máme tady toto, anebo když se tady toto převede na druhou stranu pomocí e, odčítání, tak máme tady toto. Jo, tohle to všechno jsou e, běžný a používaný formy zápisu diferenciální rovnice. A ta diferenciální rovnice to je vlastně nějaký scénář, který mě říká, jak se systém vyvíjí. Tady jsme to viděli třeba na příkladě růstu stromu anebo ochlazování kávy. V v těch ručních zápiskách a k tomu já potřebuju, abych měl jednoznačně determinovaný, jak se ten systém bude vyvíjet, tak já k tomu potřebuju ještě nějakou dodatečnou informaci. Tu dodatečnou informaci mě dodává počáteční podmínka, že v nějakém bodě zadám funkční hodnotu. Třeba když hledám teplotu jako funkci času, tak v nějakém čase zadám teplotu, která byla v tom daném čase. Dohromady uh, úloha najít řešení, který splňuje i tu rovnici, i tu počáteční podmínku se nazývá počáteční úloha. Podle fyzika, který vlastně se zabýval tou problematikou existence a jednoznačnosti řešení, se tomu taky říká koshijová uh, úloha. Hmm. Řešení Košíhové úlohy se nazývá partikulární řešení té rovnice a graf partikulárního řešení je integrální křivka. Když, jo, čili tady jsme viděli třeba jedna, dva, tři, čtyři košilové úlohy, které vlastně vyjadřují po každý to stejný, jenom v jiných fyzikálních jednotkách. Platí to, že když máme obecnou diferenciální rovnici s pravou stranou, která je daná nějakou funkcí dvou proměnných tak pokud se ta funkce phi chová pěkně vzhledem k té proměně y v okolí té počáteční podmínky, tak máme zaručenou existenci a jednoznačnost řešení. Přesněji, to chovat se pěkně tady v tomto kontextu znamená, že ta funkce musí mít ohraničenou parciální derivaci podle y. Ukážeme si potom ještě v průběhu přednášky i jiný druh diferenciální rovnice, kdy se tady tohle trošičku víc specifikuje, jak má vypadat ta pravá strana. Zjednoduší se to z určitého úhlu pohledu a potom teda si ukážeme v souvislosti s tím ještě jednu podmínku, která nám stačí pro to, aby zaručila jednoznačnost a ta teda bude trošičku jednodušší v tom smyslu, že nebude potřebovat parciální derivaci. Tak obecně těch funkcí, které splňují počáteční podmínku, je Pardon, obecně těch funkcí, které splňují tu diferenciální rovnici, je nekonečně mnoho, protože existuje nekonečně mnoho možností, jak specifikovat tu počáteční podmínku. Třeba u toho růstu stromu mám teoreticky nekonečně mnoho možností, z jaké výšky ten strom mohl začít růst, u toho chladnutí kávy podobně. Rovnice, která v sobě obsahuje všechna řešení, tak to ta se nazývá obecné řešení. A třeba když bychom měli za úkol najít všechny funkce takové, že derivace té funkce je ta stejná funkce, tak je relativně jednoduchý. Naučíme se techniku, která se tak na tohle dá použít. Je relativně jednoduchý ukázat, že tady k řešením tady k téhle z té úlohy jsou nejenom funkce e na x, to, u které to je jasný, že ta funkce e na x se derivováním nezmění, čili je rovna sama svojí derivaci, ale taky libovolný násobky té funkce a tím už máme vyčerpané vlastně všechny možnosti. Žádná jiná funkce tady tuto vlastnost nemá. A když bychom ještě chtěli třeba mít předepsanou v bodě x0 funkční hodnotu y0, tak stačí najít šikovnou hodnotu té konstanty C, tak, aby byla splněna nejenom ta rovnice, ale i ta podmínka. Jo? Čili ta rovnice bude splněna automaticky, když máme to obecné řešení a teďkom stačí do toho obecného řešení dosadit za x to x0, za y to y0, ostatní to c, vyjdete na nějaký c a to se potom použije tady v tom obecném řešení. příklady, kdy se s tou diferenciální rovnicí setkáme. Tak jeden příklad jsme už viděli, podrobně prošli, okomentovali, chladnutí kávy, tak já se u toho nebudu zdržovat, ukážeme si jiný. Zase další příklad, který je asi úplně v každé učebnici na diferenciální rovnice, radioaktivní rozpad, který se využije třeba při datování pomocí uhlíku. Z fyziky je známo, že rychlost, jakou dochází k rozpadu nestabilního izotopu, je uměrná množství toho izotopu. Jo, čili když Y bude množství té dosud nerozpadnuté látky, třeba ten uhlík C14, který je nestabilní a rozpadá se, tak rychlost, jakou se snižuje to množství, čili derivace je, jak rychle se zvyšuje, se znamínkem minus, jak rychle se snižuje, množství toho uhlíku C14 tak je uměrný, tady bude konstanta uměrnosti, můžeme si vybrat, jaký písmenko chceme, fyzikové tam často dávají lambdu, a množství té, toho izotopu C14. Všimněte si, že ta rovnice je vlastně úplně stejná, jako ta rovnice chladnutí kávy, pokud i tu rovnici chladnutí kávy použijeme v těch upravených jednotkách. Čili vlastně, když ty procesy řídí stejná rovnice, tak to znamená, že i ty řešení musí být stejný. Jo? Čili s trochou nadsázky, my jsme třeba mohli říct, že ten radioaktivní rozpad se dá studovat nad hrnkem s kávou nebo, nebo naopak což je skutečně věc která, třeba, která se využívá a e, má své postavení, i když spíš historický, protože dneska e, častěji e, děláme to, nebo v podstatě bez výjimky děláme to, že když potřebujeme s nějakou takovouhle diferenciální rovnicí pracovat, tak e, ju dáme do počítače a spustíme e, algoritmy, který, Rovnici vyřeší, ať už numericky nebo analyticky a není potřeba teda simulovat tady tento děj pomocí třeba nějakého jiného děje, který umíme líp měřit. Další příklad, který taky bývá často v učebnicích, ale už ne teda tak úplně všude, nicméně my jsme taky trošičku vlastně když jsme teda většinou technický obory, tak jsme i trošičku biologicky zaměření k ochraně přírody a podobné problematice, tak představme si, že máme jezero, kde je nějaké množství nečistot, přitíká čistá voda rychlostí R, odtíká voda s těma nečistotama stejnou rychlostí R, aby se nám tam někde nic nekumulovalo a objem toho jezera bude V. Já bych chtěl určit, jak rychle se díky tady z tomu procesu snižuje to množství nečistot. O, čili kolik se vlastně vyplaví znamínkem minus za jednotku času. No tak to bude, kolik vody odteče za jednotku času vynásobený koncentraci těch nečistot. A když to lomeno V připíšeme k té konstantě a tady tu konstantu přeznačíme třeba na K nebo na lambda nebo na cokoliv jiného, tak máme zase úplně tu stejnou diferenciální rovnici, jak jsme měli u toho radioaktivního rozpadu. Tohle to se nazývá rovnice samočištění jezer a jejím řešením by třeba mohla být funkce, která udává za jakou dobu třeba to znečištění toho jezera klesne na polovinu nebo na třetinu nebo na 10%. Podobným principem dochází třeba k odbourávání léku nebo drog z krve. Ty léky, které tady tohle se třeba splňují, tak jim se říká farmakokinetika prvního řádu a tuhle vlastnost má naprostá většina léků za běžných koncentrací. Jo? Čili nejenom znečištění, ale i to znečištění, které třeba my potřebujeme jako přítomnost nějakého léku v krevním oběhu, tak je řízena tady takovouhle rovnicí, která ze své podstaty je diferenciální rovnice prvního řádu. Využití je třeba i v šetrné chirurgii, když by to jezero byl byla krev pacienta, tak my potřebujeme, aby při operaci krvácel co nejchudší krev. Tady by to znečištění byly třeba ty krvinky, které a zase my naopak potřebujeme. a když si napíšete tu diferenciální rovnici, tak vidíte, že když těch krvinek je hodně, tak taky ta derivace je velká, protože tu konstantu uměrnosti uh, už třeba neovlivníme, uh, tak ten pacient hodně těch krvinek ztrácí. A řešení, jedno z řešení je, uh, na začátku mu část krve vzít, dát bokem, nahradit to plazmou nebo uh, fyziologickým roztokem, potom operovat pacienta, který má v uvozovkách chudou krev mu to až tak moc nevadí, protože je v umělým spánku a na konci operace mu tu jeho krev, která byla odložená bokem, vrátit. A ten pacient potom bude víc jak to říct, bude na tom lépe, než kdyby byl operovaný klasickým způsobem. Má to krkolomný, krkolomný název. Další ukázka je z jiného soudku, ale vede to vlastně na stejnou diferenciální rovnici. Když chceme zjišťovat vlhkost dřeva, tak se to dá zjišťovat pomocí elektrického odporu. Měřit elektrický odpor se dá třeba z omova zákona, ale to úplně šikovný není, protože odpor dřeva bývá typicky poměrně velký. Jo? Čili jiná možnost je využít tzv. RC obvod, obvod z rezistoru, který je to dřevo, z kondenzátoru, což je součástka, která se nabíjí a je to součástka dobře známá z elektroniky. A když máme sestavený takovýhle elektrický obvod, tak z fyziky se dá ukázat, že rovnice, která řídí, jak tam postupně bude narůstat prout nebo jak tam postupně bude narůstat napětí, tak je rovnice, která obsahuje neznámou funkci prout jako funkce času nebo napětí jako funkce času a figuruje tam i derivace toho proudu. A když si tady k odsud, třeba tady to máme naformulovaný pro proud, když si tam tu derivaci proudu podle času osamostatníme, čili tam bude minus 1 lomeno c, tady bude ještě r krát i, a když to vydělíme tím rkem a tady tuhle tu konstantu přiznačíme na nějaký k, tak máme zase úplně stejnou diferenciální rovnici, kterou jsme viděli u všech těch předchozích dějů nebo jevů nebo u všech těch studovaných předchozích uh, fyzikálních dějů. Jo, což je zajímavý, protože zatím ten náš repertoár rovnic, který jsme, který jsme, měli, tak byl poměrně chudý. Jo? Vždycky jsme vlastně měli nakonec růst uměrný velikosti té rostoucí veličiny. Tohle to se využívá třeba i při modelování populací, když by Y byla velikost populace v nějaké dané lokalitě v čase T, tak rychlost, jakou ta populace roste, je uměrná velikosti té populace. Taková, takový klasický předpoklad, který ale vede k exponenciálnímu růstu a ten je dlouhodobě, jak víme, neudržitelný, protože, protože uh, ta populace vlastně nikdy nemá neomezenou, uh, neomezený zdroje v tom prostředí. Nemá, uh, to prostředí nemá neomezenou nosnou kapacitu prostředí. Většinou uh, se snažíme nějakým způsobem tu, uh, ten růst přibrzdit nebo nějaký autoregulační procesy v té přírodě, ten růst přibrzdí a to tak, že jakmile se začneme blížit k té nosné kapacitě prostředí, tak ta rychlost se, kles, se snižuje, ta rychlost klesá. Když by ta nosná kapacita prostředí byla třeba k a velikost y, tak y lomeno k je kolik procent vlastně z té nosné kapacity prostředí je obsazeno. Když vezmeme 100% minus kolik procent je obsazeno, tak máme vlastně, kolik procent je volných. A takový základní model, který se snaží kvantifikovat růst populace v prostředí s omezenou nosnou kapacitou, je, že rychlost růstu populace je úměrná a teď dvěma věcem. Jo? Dvěma věcem současně. Velikosti té populace a volnému místu v tom životním prostředí, čili velikosti té dosud neobsazené lokality v, tom daný, v té dané nosné kapacitě prostředí. Toto se nazývá logistická rovnice a je to vlastně základní rovnice pro modelování třeba populací nebo ať už živočichů nebo, nebo rostlin. Využívá se třeba taky k tomu, aby jsme dokázali naformulovat nějaký dlouhodobě udržitelný, čili ekologicky přijatelný způsob lovu. Jo, ještě jsem zapomněl, prosím vás tady ta konstanta, která, je z, která označuje nosnou kapacitu prostředí, tak ta se tradičně píše velký K. A tady to malý K, ono by se to s tím tlouklo, když by to občas třeba člověk napsal nějak nepěkně, jak píšu já, tak by to mohlo třeba pro někoho i splynout. Tak tady ta konstanta uměrnosti se většinou označuje R z anglického rate a některé populace se snaží s nějakými nepříznivými vlivy v tom životním prostředí vyrovnávat tím, že mají vysokou tu reprodukční schopnost, mají vysokou tu konstantu R. Některé zase dlouhodobě přežívají blízko té nosné kapacity prostředí to se nazývá R strategie a K strategie. Možná jste uh, slyšeli, že živočichové nebo rostliny jsou takzvaní R strategové a K strategové uh, v takovém tom hrubém uh, dělení, jak ten uh, dotyčný organismus se snaží uh, vyrovnávat uh, nebo se snaží reagovat na změny v tom jeho životním prostředí. A když si to teda tady opravím, abych tady měl taky to R. -ko, tak když mám model populace, která roste k té nosné kapacitě prostředí, tak já bych tu populaci taky mohl lovit. Mohl bych ulovit třeba uh, konstantní rychlosti, že za jednotku času odebírám pořád stejné množství jedinců. Jo? Čili bych vlastně tu rychlost snížil o nějakou konstantu. Mohl bych ju lovit uh, s konstantním úsilím, čili uh, s tím výsledkem, že by, ten, že by ten člen, který snižuje tu rychlost, byl ne konstantní, ale uměrný velikosti té populace. To někdy se tomu říká lov uměrný velikosti populace, někdy se tomu říká lov s konstantním úsilím. A nebo obecně by to mohla být vlastně jakákoliv funkce proměna y. Jeden další příklad, poslední, jenom z rychlíků, ale zase pro lidi, kteří mají rádi úspěchy české nebo československé vědy, tak česká původně československá, teď už česká věda, je velice úspěšná při hledání meteoritů, při propočítávání drah meteoritů z fotek oblohy. Vědci z Ondřejova, tým, který byl založený s Denkem Ceplechou, nyní vedoucí toho týmu je Pavel Spurný, tak dokáží s fotografií meteoritu dopočítat, odkud pravděpodobně ten meteorit přiletěl, kde dopadl, na kolik úlomků se rozlomil, kde ty úlomky hledat. A to je strašně cená informace, protože vlastně máme v ruce ten meteorit, máme v ruce kámen, který přiletěl z vesmíru a víme přesně, odkud přiletěl. Říká se tomu meteorit s rodokmenem, jako první na světě byl nalezený v roce 59 u Příbrami. do konce roku 2000 bylo známo pět takových meteoritů, u kterých se povedlo dopočítat, odkud přiletěli a povedlo se je najít do roku 2016 31 meteoritů a u většiny těch nálezů stály právě výpočty českých vědců. Velice známý je meteorit Čeliabinsk z roku 2013, tak to není až tak úplně dávno. Možná si pamatujete obrovský meteorit, který spadl na dálním východě v Rusku. Takže tolik k té přehlídce využití, kde se s těma derivacemi, kde se s těma diferenciálníma rovnicemi setkáme. A pojďme na nějaké metody. Nejdřív si řekneme, jak aspoň trošičku zjistit něco málo o té diferenciální rovnici a potom, jak tu diferenciální rovnici vyřešit. Tak. Ta diferenciální rovnice se dá poměrně hezky geometricky interpretovat, protože derivace je vlastně směrnice tečný, nebo vlastně mě udává lineární aproximaci, tak já bych si mohl do roviny xy rozhodit nějakou mřížku bodů, v každém si určit hodnotu tady této funkce, to potom bude vlastně derivace toho řešení a může si udělat kratičkou čárečku tím daným směrem. Tím vznikne něco, čemu se říká směrový pole a ta řešení té rovnice jednotlivý jednotlivé integrální křivky, tak budou vlastně v uvozovkách kdyby poslouchat to směrové pole. Čili když tady budeme mít systém, systém těch zelených čáreček, jestli to v tom videu vidíte škaredě, tak si to ještě tak prohlídněte v té prezentaci a odkaz na prezentaci pochopitelně dám dolů do popisku videa. <coughs> tak na tom obrázku jde celkem hezky vidět, je tam několik integrálních křivek, několik řešení, tak jde celkem hezky vidět, že ty řešení vlastně poslouchají směr, kterým uh, definují ty lineární elementy. A když dostanete uh, obrázek, kde jsou tady ty uh, lineární elementy, ty kratičky, zelené čárečky, tak není to až tak úplně těžký tam geometrický odhadnout, kterým směrem, s kterým bodě to řešení bude mířit a ty integrální křivky domalovat. A na ničem podobným je založeno i numerické řešení. Počátečních, podmín, nebo počátečních úloh. V podstatě to funguje na té myšlence, že já podle toho, jakou mám tady zadanou směrnici, definovanou tou pravou stranou diferenciální rovnice, tak tím směrem výjdu, udělám nějaký krok, tím vlastně to řešení budu aproximovat úsečkou a potom se dostanu do jiného bodu a tam přehodnotím ten svůj směr, takže zase dosadím do té pravé strany té diferenciální rovnice a podle toho, co mě vyjde, tak tím příslušným směrem se vydám dál a dál a dál. Když ten krok bude velký, tak to nemusí dopadnout úplně dobře, tak jak je tady na obrázku, tady je přesný řešení a tady je to řešení, který je aproximovaný úsečkama, ale to je jenom proto, že ten krok, délka té úsečky je zvolený hodně dlouhý. Pokud ten krok zvolíme kratší, tak potom budeme velice přesně aproximovat tady k tuhle křivku. A kratší krok ale znamená zase víc výpočtů, takže jsou i nějaké vylepšení tady toho základního principu. Ten základní princip ten se nazývá Eulerová metoda a existují třeba i nějaký vylepšený metody, jako třeba metoda Runge Kuta, která vlastně taky používá relativně dlouhý krok, ale ten, to stanovení toho směru je podstatně rafinovanější a v důsledku toho teda dokážeme zohlednit to, jestli to řešení se zrychluje nebo zpomaluje. Ty, názvy tady k, říkám proto, že když třeba uvidíte v nějakém řešiči, který mimo jiné třeba musí umět zpracovávat diferenciální rovnice, že si tam můžete předvolit, jakou metodou, jaká metoda se má pro to řešení té diferenciální rovnice použít, tak abyste tam viděli třeba aspoň trochu známý pojmy Eulerova metoda, ta nebývá až tak úplně přesná, čili ta se používá spíš pro nějaký naivní numerický modelování, pro nějaký základní, základní zkoumání diferenciální rovnice. Přesnější je ta metoda Runge-Kuta, čili když zvolíte tu metodu Runge-Kuta, jako metodu, kterou má počítač použít pro vyřešení vaší diferenciální rovnice, tak si myslím, že to bude dobrá volba. Jsou ještě nějaké lepší volby, ale to už bychom šli zbytečně moc do detailů. Ten další odstaveček, ten se týká vlastně toho, co jsme dělali tady. Tu trojku vlastně už máme vyřešenou, tu dvojku za chviličku, a teď se podíváme na tu jedničku. My jsme vlastně dokázali vzít nějakou diferenciální rovnici, která modeluje konkrétní jev, a vhodnou změnou fyzikálních jednotek jsme dokázali tu diferenciální rovnici dostat do tvaru, který je třeba šikovnější pro to numerické modelování, protože má menší počet konstant. Jo, ta e, počáteční teplota, nebo ta okolní teplota, ta se má úplně vymizela a ta počáteční teplota taky. Tak jak na to? E, když si vzpomeneme, jak se derivace chová vzhledem k součtu, e, jak funguje derivace e, konstanty, e, tak... E, není těžký si uvědomit, že vlastně když nějaké funkci přičtu nebo odečtu konstantu, tak se derivace, čili rychlost změny té funkce, nijak nezmění, protože tady mám vlastně derivace funkce minus konstanta, to bude derivace té funkce minus derivace konstanty, derivace konstanty je 0. To je vlastně to, co jsme udělali tady ten první krok, to posunutí, to posunutí stupnice teploměru. Když vynásobíme tu e, veličinu nějakým číslem, tak zase, když si vzpomeneme, jak se derivace chová vzhledem ke konstantnímu násobku, že derivace konstantního násobku je konstantní násobek derivace, tak e, zase vidíme, e, že funguje takovýhle vzoreček. Formálně já si to můžu představit, že třeba s tím káčkem dokážu vlézt tady k té funkci dovnitř. A když si vzpomeneme, e, jak funguje derivace složené funkce, Jo, ještě možná bych teda chtěl říct, že tady tenhle ten trik, tak to vlastně odpovídá tomu, že tu veličinu něčím pronásobíme, čili to je vlastně změna velikosti jednoho dílku, tak to je to, co jsme udělali tady. Jo? Čili to první bylo posunutí, tady je změna velikosti dílku. A když si vzpomeneme, jak funguje derivace složené funkce, když to y je funkcí proměné x a to tak, že to y závisí na nějakým velkým x a to velký x závisí na tom x, tak je možné to brát jako složenou funkci. A Využít vzoreček pro driování složené funkce. A když ta závislost těch dvou x, toho velkého na tom malý, bude zase zprostředkovaná něčím, co by mohla být jenom změna jednotky, či násobení konstantou, tak máme vlastně potom po úpravě takovýhle vzoreček, který já bych si slovně mohl představit tak, že když mám tady nějaký káčkový jmenovateli, tak já s ním můžu vlézt tady k dovnitř k té veličině x. A z té veličiny X vznikne nějaká nová veličina, velký X. To by byl třeba ten čas v těch nových jednotkách. Jo, to jsme udělali vlastně tady. Většinou se ty jednotlivý kroky dělají... Jeden po druhým, ale tady je třeba, jak to dopadne, když se ty kroky spojí. Když děláme třeba současně posun, změnu jednotek té veličiny Y a změnu jednotek té veličiny x. Čili posun. Současně se změnou jednotek proměření teploty a současně se změnou pro se změnou jednotek proměření času. Když bychom to udělali ještě jednou pro tu funkci nebo pro tu rovnici, která definuje nebo která popisuje tepelnou výměnu, tak by to dopadlo následovně. Když by to nekonečno byla teda teplota okolí, T0 počáteční teplota, tady by byla ta diferenciální rovnice z Newtonova modelu ochlazování, tak by jsme nejdřív posunuli tu stupnici, v které měříme tu teplotu, tak, aby tady k vlastně tohle bylo na konci rovno nule. Když ta teplota bude rovna teplotě, okolí. Potom bychom změnili délku jednoho dílku na teplotní stupnici a to tak, aby tady k ta teplota na počátku byla rovna jedné. Čili bychom to vlastně vydělili tím počátečním rozdílem teplot. Tím vlastně dostaneme teplotu, která bude udávaná v procentech z toho původního teplotního rozdílu, teplotu, která není udávána ve stupních Celsia, teplotu, která vlastně není udávaná v žádné fyzikální jednotce, bezrozměrnou teplotu. A Podobně, když bychom se potom ještě potřebovali vypořádat tady s tou konstantou k, tak když tím k vydělíme, tak tady se to dostane do jmenovatele. Podle těch pravidel, které jsme si říkali, tak to k můžeme přistrčit tady k tomuhle z tomu a tím vznikne nějaký nový čas. A jaká bude jednotka toho nového času? Tak jednotka toho času by byla třeba sekunda a aby nám to fyzikálně pasovalo, že násobení konstantou k, je, co se týká rozměru, stejný jako derivace podle času, a derivace podle času je vlastně rozměrově stejný jako dělení časem, tak ta jednotka té konstanty k by musela být sekunda na minus první, čili jednotkově tady mám sekunda na minus první krát sekunda, to je zase fyzikálně bez rozměru. No, proto se tomu říká bezrozměrný čas. Ta transformace do bezrozměrných veličin se říká teda... Někdy nondimenzionalizace nebo někdy rozměrová analýza, a ta je neuvěřitelně výhodná právě proto, že nám dokáže úlohy transformovat na úlohy, které jsou jednodušší, které jsou jednodušší i pro matematický studium, i pro numerické modelování. A nábytkáři se s tím určitě setkali, ať už v knižce, nebo ať už ve skriptech profesora Horáčka, fyzikální mechanické vlastnosti dřeva, nebo v knižce Pročka je struktura vlastnosti dřeva, tam to určitě je běžný. Tak všechny diferenciální rovnice, které jsme do teďka měli, tak byly vlastně jednoduchý v tom smyslu, že e, ta pravá strana vlastně nezávisela na té e, nezávislé proměné. Když máme y jako funkci proměné x, tak ta pravá strana nezávisela na x. Většinou jsme měli y jako funkci času proměné t, tak ta pravá strana nezávisela na čase. To jsou... E, Rovnice, které jsou do určité míry hodně jednoduché, říká se jim autonomní rovnice. My se na ně trošičku blíž podíváme, až budeme studovat příště, ne, ale přes příště autonomní systémy. Ale teď si ukážeme dokonce ještě obecnější rovnice, který budeme umět analyticky vyřešit. Jo. A ty obecnější rovnice jsou tzv. rovnice separovanými proměnnými. To jsou rovnice, kdy ta pravá strana není úplně obecná, funkce dvou proměnných, ale funkce dvou proměnných, která je v hodně speciálním tvaru, je to funkce něčeho, co nezávisí na y, vynásobená s funkcí něčeho, co nezávisí. Nebo Tady je funkce nezávislá na y, vynásobená z funkcí, která nezávisí na x. Jo? Nebo jednoduše možná můžeme říct funkce proměnné x krát funkce proměnné y, i když tady tohle to vlastně nemusí ve skutečnosti to x vůbec obsahovat, může to být konstanta. Tak Takovéhle diferenciální rovnice se nazývají diferenciální rovnice separovanými proměnnými. A předně. Existuje tady velice jednoduchý kritérium na posouzení existence a jednoznačnosti řešení. Jo? Stačí, aby ta pravá strana byla v té počáteční podmínce různá od nuly. Jo, pak máme zaručenou existenci a jednoznačnost řešení počáteční úlohy. Jo, čili je to snažší než tady k toto kritérium, co jsme měli na začátku, většinou to jde vidět na první pohled. A jak ta řešení najít, to je zase relativně jednoduchý když máme tu diferenciální rovnici separovanými proměnnými, to znamená tady e, tuto, tak nejdřív najdeme konstantní řešení. Nejdřív najdeme ty řešení, pro který ta derivace, ať už mám napsaný teda y s čárkou, nebo derivace y podle proměné x, e, nejdřív najdeme řešení, pro který ta derivace je nulová, nezávisle na tom x, jo? čili ta část tím g musí být nulová. Jo, čili to g položíme rovno 0 a najdeme, podle toho, jak ta funkce G vypadá, tak tam je jedno, dvě nebo žádný řešení. Najdeme pod tímto konstantní řešení té rovnice. A potom, když to G už dál můžeme považovat za nenulový, tak tady je taková zajímavá věc. Pro jedenkrát máte povolenku tady k, s tímto objektem, s tou, s tou derivací, pracovat jako s klasickým podílem. A nějakým šikovným násobením dělením dostaneme tu rovnici do toho stavu, že x je jenom na jedné straně, y je jenom na druhé straně. Čili tady, když to dx je vejmenovateli, tak tím dx vynásobím a když to gy je tady k součinu, tak tím gy vydělím. Čili dostaneme tady k toto. A pak už tam stačí jenom přimalovat integrály, ty integrály vypočítat. Tady bude plus nějaký C1, tady bude plus nějaký C2, integrační konstanty. Ty můžu převést obě na jednu stranu a zhrknout do jedné konstanty, čili tradičně se říká, že se ta konstantace přidá jenom na jednu stranu a máme rovnici, která popisuje všechna nekonstantní řešení. Tomu se říká obecné řešení, to je diferenciální rovnice se separovanými proměnnými. Ukážeme si to za chviličku na nějakým příkladu. Vlastně už teď. Ukážeme si teda případ, kdy dokážeme vyřešit tu rovnici vedení tepla, kdy dokážeme najít její řešení. Já tady napíšu obecně, jak rovnice vedení tepla vypadá. Tady mám e, obecně difuzní rovnici. Když e, tu difuzní e, rovnici napíšem pro stavovou veličinu, která odpovídá vnitřní, e, pardon, pro stavovou veličinu, která odpovídá teplotě, tak e, ta e, zachovávající se e, veličina není teplota, ale vnitřní, nebo hustota vnitřní energie přesněji, čili tady k musíme pro nás být teda konstantou, hustota krát měrná tepelná kapacita, tady to hustota krát měrná, tepe, měrná teplná tepelná kapacita zahrneme už do té konstanty K, do té konstanty e, z Fourierova zákona. U e, vedení e, tepla nepředpokládáme zdroje a pokud jsme v jednorozměrném případě, tak ta e, divergence i ten e, gradient se redukují na parciální derivaci a pokud jsme navíc ve stacionárním případě, tak tam ta derivace podle času je nulová. Jo, čili tady tohle jo, ještě. Když teda máme jednorozměrný případ nezávislý na čase, tak to T by byla jenom funkce proměnné x, tak to znamená, že ta rovnice se vlastně redukuje na rovnici, tady bude derivace, už klasická derivace obyčejná podle x, z konstanta krát derivace teploty podle x a ta konstanta to bude teda ten součinitel tepelné vodivosti. Je to sice formálně diferenciální rovnice druhého řádu, protože tam je derivace ještě jednou derivovaná, ale té první derivace se dokážeme jednoduše zbavit integrováním. Jo, čili když tady tuto rovnici zintegrujeme, tak budeme mít, že k krát derivace x pardon, derivace teploty podle x je nějaká konstanta, jo, integrál z nuly. Ta konstanta, dá se najít její, dá se najít její fyzikální význam, ale to nás teď až tak úplně trápit nemusí. Jo, čili ta rovnice vedení tepla se v jednorozměrném stacionárním případě zredukuje na takovouhle rovnici a tak se pokusíme tu rovnici vyřešit. Takže první případ, který je tady, rozebraný je, že uh, ta, uh, ten součitel teplné vodivosti je teda opravdu konstanta, nezávislá na teplotě. Potom je to jednoduchý, stačí tou konstantou vydělit a máme vlastně uh, ten případ, uh, který vlastně ani není plnohodnotná diferenciální rovnice, ten případ, který odpovídá tady k tomuhle stumu, že se té derivace prostě jenom zbavíme integrováním. Jo, když to uděláme, Uh, tak se, tak vidíme, že hm, teplota klesá lineárně, nebo se, se mění lineárně. Jestli klesá nebo roste, to záleží taky třeba na tom. Uh, kterým směrem orientujeme osu X. Což není až tak úplně velký překvapení, protože když máme stěnu, která je homogenní, tady je teplota T1, tady je teplota T2, dejme tomu, že ta teplota T1 by byla větší než teplota T2, tak ta teplota asi není důvod předpokládat, že by ze začátku třeba klesala jinou rychlostí než na konci. V případě, ještě jednou, že ta e, materiálová konstanta, ten součinitel tepelné vodivosti, je konstantní podél celé té tloušťky stěny. Úplně stejně to dopadne i e, s nějakou jinou specifikací difuzní rovnice, jo? Čili třeba e, pro podzemní vodu. Pokud bude uh, se uh, ten difuzní koeficient, ten koeficient z té difuzní rovnice konstantní, no, což bude třeba, když bude uh, uvažovat uh, proudění s napjatou hladinou. Proudění vlastně ve vodním uh, kolektoru, který je z dola i z hora ohraničený nepropustnou vrstvou. Jo, tak tam taky uh, ten pizometrický ta pizometrická výška, čili jak vysoko by vystoupala voda ve studni, když bychom tam udělali zkušební vrt, tak tam by ta pizometrická výška klesala lineárně. Jinak to už ale třeba je, když by ta konstanta K závisela na teplotě, což se taky u některých materiálů stává. Když by ta konstanta závisela na teplotě, dejme tomu třeba, že by byla lineární v té teplotě tak potom už se nedá jenom tak jednoduše tou konstantou k vydělit, protože když by tady bylo nějaký a t plus b, tak když bychom tím vydělili, tak bychom vlastně tu neznámou teplotu dostali tedy i na té pravé straně. Jo, ale můžeme se na to podívat jako na diferenciální rovnici se separovanými proměnnými. Jo, čili když tady budeme mít to k krát derivace teploty podle x je c1 a to k bude lineární v té teplotě, tak máme tady tohle 100. Když vynásobíme tím dx, tak máme tady toto. A když integrujeme levou i pravou stranu, tak tady integrál z konstanty bude c1 krát x plus c2. A tady integrál tady z tohoto podle proměné t bude kvadratická funkce. Jo, to znamená, že už ten teplotní profil nebude Přímka, ale bude to, no tady vlastně, když bych odsud vyjádřil T jako funkci proměné X, tak budu mít ležatou parabolu. Jo? Čili podle toho, jestli ten, ten součinitel tepelné vodivosti bude s teplotou růst nebo klesat, tak by to mohlo třeba dopadnout takhle, anebo třeba takhle. Jo? takhle. Je to věc, kterou zase znají i krajináři, když bychom za to B dosadili rovno 0, čili ta konstanta z té, z té difuzní rovnice, tak ta by byla přímo uměrná té veličině, která v té difuzní rovnici vystupuje u proudění podzemní vody pizometrické výšce, tak to by odpovídalo proudění, v, proudění s volnou hladinou a jednorozměrný případ, to znamená roviny, ustálený proudění, a tam zase víte z přednášek paní doktorky Markové, že tam dochází k kvadratickému poklesu pizometrické hladiny a máte to dokonce i odvozený v poznámkách k přednáškám z hydrauliky, přednáška číslo 9 je to teda ale odvozený trošku jinou cestou, je to odvozený třeba přímo z dalšího zákona. Tak tady jsme si ukázali zase další cestu, jak to plyne z těch obecných zákonitostí, které popisují proudění, proudění podzemní vody. Tak ta specifikace té diferenciální rovnice, té difuzní diferenciální rovnice, tak, aby všechno záviselo na jednom parametru, tak ta se ukázala teda velice užitečnou. Jo? To by nás mohlo inspirovat třeba k tomu, jestli bychom dokázali se s něčím podobným poprat i třeba v jiných případech. Jo? Tak představme si třeba ještě, že by to proudění bylo radiálně symetrické, že nezáleží na pootočení, ale Pořád by třeba bylo, byla stejná intenzita proudění, buď to od nebo do středu a všechno by teda záviselo jenom na vzdálenosti od středu na nějakým tom r -ku. Jo, Fyzikálně by to mohlo třeba pro teplotu znamenat, že mám trubku, kde tady k uvnitř je horký médium o teplotě T1, tady je um, okolí o teplotě T2, ty teploty jsou Konstantní a počítám, jak proudí tady v tom válcovém prostředí teplo. Pro podzemní vodu by to třeba mohlo uh, znamenat, že uh, mám tady vyvrtanou uh, studnu, kterou čerpám, k ní teče, nebo nemusí to být ani studna, může to být třeba nějaký zkušební vrt. Uh, k ní teče podzemní voda a zase všechno závisí jenom na vzdálenosti od. Uh, toho počátku. Tohle se taky dá zredukovat na závislost na jedné proměně, na tom poloměru R, ale je to už složitější. Jo? Čili, aby jsme tady tohle dokázali nějakým způsobem zpracovat, tak musíme kouknout na příslušné vzorečky na Wikipedii. My se nebudeme zabývat odvozováním těch vzorečků, ale dá se ukázat, že v případě, že máme takový ten radiálně symetrický případ, tak se ta divergence e, difuzní matice krát e, gradient stavové veličiny dá e, zredukovat na tady tento tvar. No, že vlastně derivuju podle poloměru vynásobím tím poloměrem a tou difuzní maticí, e, nebo když je to teda potom vlastně jednorozměrný. E, a izotropní, tak uh, difuzním uh, koeficientem uh, zderivujeme podle R a vydělíme Rkem. A zase to, ta uh, stavová veličina bude funkcí jenom jedné proměny. Takže ty parciální derivace vlastně v tomto kontextu jsou uh, obyčejné derivace. Uh, toho 1 R se zbavím násobením, uh, toho tady této derivace se zbavím integrováním a zase skončím u diferenciální rovnice, kde neznámou je teplota jako funkce proměné R. Pokud by to bylo pro podzemní vodu, tak pizometrická výška jako funkce proměné R. A na rozdíl třeba od toho předchozího případu, tak ta souřadnice tady k figuruje. Jo, v tom předchozím případě tady žádný x nebylo. No, A tu transformací do těch uh, uh, polárních souřadnic se to tam dostane. Teď uh, není uh, prostor na to, uh, si uh, říkat, jakým způsobem je to prostě ten vzoreček, který vyplyne při transformaci tady těchto diferenciálních operátorů do polárních souřadnic. Jo? v důsledku toho teda ta situace jednak bude hodně podobná tomu, co bylo před chviličkou, že dokážu to T najít jako funkci proměnné R, ale bude to trošičku odlišný. Jo, bude to trošičku odlišný v tom, že mě tady straší to krát R, když to převedeme na druhou stranu, tak tam bude lomeno R, a po zintegrování se tam vyloupne logaritmus. To R je kladný, čili nemusím kolem toho R -ka dělat absolutní hodnoty a v případě, že to K je konstantní, čili třeba mám lineární ten materiál, tak je jednoduchý tady tohle zintegrovat a vyjde takováhle, takováhle rovnice, která říká vlastně, jak v té trubce směrem ke kraji obývá teplota. Už to není lineárně, tak jak ve stěně, ale je ta závislost jiná. A úplně stejně to funguje i třeba pro tu podzemní vodu v případě, že ta konstanta z té difuzní rovnice je teda opravdu nezávislá na pizometrické výšce. Jo, čili proudění s napjatou hladinou. Když byste měli třeba studnu vyvrtanou tak, že zasahuje do kolektoru, kde z dola i z hora je nepropustný podloží. No, kdybyste měli studnu, která je taková ta běžnější studna, která je navrtaná dozvodně s volnou hladinou, tak tam je potřeba počítat s tím, že to K není konstantní, ale to K závisí na té epizometrické výšce přímo uměrně. A dostanete trošičku jinou rovnici. Jo, tady ta rovnice, teda, která je pro tu zvodeň s napjatou hladinou, tak ta se nazývá týmová rovnice. Možná ju možná ji znáte, předpokládám, že ji asi znáte z hydrauliky, možná ji vydáte trošičku v jiném tvaru, kde už jsou teda ty konstanty C1, C2 vyjádřeny pomocí nějaké měřitelné veličiny, vydatnost toho vrtu a výšky a vzdálenosti, výšky, pizometrické výšky, v nějakém kontrolním vrtu a vzdálenosti toho kontrolního vrtu od toho mího čerpaného od té moje studně. A když bychom tady tohle spočítali pro zvodeň s volnou hladinou, čili to jsou většinou ty případy těch nejběžnějších studní, tak máme zase rovnici, která mě třeba udává, jak tam dochází ke snížení hladiny podzemní vody v okolí té studny, když čerpáme konstantní rychlosti Q. Využívá se třeba k odvodňování stavebních jám, k dimenzování vydatnosti studny, k proskoumávání hydraulických poměrů v půdě. ke stanovení filtračního součinitele, tak to jsou vlastně ty hydraulické poměry v půdě jo další velice důležitá aplikace je hydraulická clona. E, představme si že máme e, fabriku chemický provoz a pod ním teče spodní voda. Jste jste e, e, ro, ro, ustálený roviny proudění. Jo čili to co jsme měli to co jsme měli e, to co jsme měli tady. E, Může tam dojít nějaké kontaminaci jo? a my bychom chtěli tu kontaminaci zachytávat. Třeba tak, že tady vyvrtáme studny, který uh, budeme, kterých budeme čerpat tu vodu. A to znamená, že ty studny si budou stahovat tu okolní vodu, bude tam docházet k něčemu takovýmuhle. A uh, my tu vyčerpanou vodu pročistíme od těch kontaminantů a potom necháme boku dál třeba zase zasakovat. Jo? Tím se vytvoří taková, taková soustava, která se říká hydraulická clona nebo hydraulická bariéra a slouží to k jako ochraně, jako spodních vod. A teď jak to, jak to spočítat? Tohle to už je velice taková komplikovaná úloha, protože tam je potřeba skombinovat roviný proudění s tím radiálním prouděním. Naštěstí to dokážeme s využitím linearity. Možná si vzpomenete, že u každého operátoru jsem vám říkal, že ten operátor je lineární a co to znamená. A příště si ukážeme, jak se toho dá využít. Tak na závěr jsem ještě slíbil ukázat jeden případ, kdy ztratíme jednoznačnost, ale ta. Jednoznačnost ta ztráta jednoznačnosti není nic proti tomu, co by jsme neznali třeba z přírody. I když většinou um, trváme na tom, že to dění v budoucnu je determinované tím, co uh, se děje teďkom, uh, a ty diferenciální rovnice to vlastně nějakým způsobem vyjadřují matematicky, tak nikdy ta nejednoznačnost vzniknout může. Třeba při skupenském při skupenské přeměně. Představme si, že máme kapku kulovou, která roste a roste tak, že na sebe váže vzdušnou vlhkost. Tak ta rychlost, jakou ta kapka roste, čili derivace objemu podle času, tak bude určitě uměrná povrchu té kapky, protože větší povrch na sebe dokáže navázat víc vodních pár. Což je takový neúplně šikovný, protože my tady máme dvě veličiny, které se mění v čase, jak ta kapka roste. Objem a povrch. Naštěstí dokážeme tu jednu přepočítat na druhou. Ať už tak, že vezmeme vzoreček pro objem, vzoreček pro povrch a dáme je dohromady, takže odsud vyjádříme R, R rovná se, dosadíme sem, čili budeme mít. S rovná se jako nějaká funkce objemu a to potom použijeme tady a převedeme tu pravou stranu na objem, a nebo zvolíme něco rafinovanějšího a to něco rafinovanějšího tady je stejnolehlost. Protože každá koule je vlastně zvětšení nebo zmenšení jednotkové koule, tak tyhle závislosti, že cokoliv, co se týká objemu, je uměrný třetí mocnině a cokoliv, co se týká povrchu, druhé mocnině, poloměru tak tohle z toho uh, plyne ze stejnolehlosti a vynutí si to třeba taky to, že objem je uměrný nějaké šikovné mocnině uh, povrchu. A jaká ta šikovná mocnina je, tak to poznáme uh, podle jednotek. Já tu konstantu uměrnosti tady keště označím K1 a tu konstantu uměrnosti mezi objemem a tou šikovnou mocninou povrchu K2 a ta šikovná mocnina je když teda jednotky objemu potřebuju přepočítat na jednotky e, povrchu, tak e, z metrů krychlových třetí odmocninou udělám e, metry a pak druhou mocninou metry čtvereční. A tady ty konstanty dají dohromady jednu společnou konstantu k a mám hned diferenciální rovnici, která mě modeluje e, ten růst vodní kapky. Jo když k tomu přidáme počáteční podmínku, že V v nule se rovná nule, tak ta pravá strana je v nule nulová, to znamená, že ta podmínka na jednoznačnou řešitelnost pro tuto rovnici, tak ta nefunguje. A protože tady ta mocnina je mezi nulou a jedničkou, tak po derivování podle objemu toho V na dvě třetiny, tak dostaneme Konstantu krát v na minus jednu třetinu, čili vlastně v na jednu třetinu ve jmenovateli, třetinu mocninu za ve tam je zase problém s tou nulou. Jo? Čili ani ta e, dal, druhá věta v pořadí byla první, <coughs> pro jednoznačnou řešitelnost nám nezafunguje. Jo, je to ta věta, která byla e, odvozená tady hned za e, definicí e, diferenciální rovnice. Tak dá se ukázat, když použijeme ten postup založený na separaci, že uh, ta uh, rovnice má nějaký nenulový řešení. Jo, tady by to bylo uh, třeba řešení, které uh, souvisí s třetí mocninou. Dá se taky ukázat přímým dosazením, že když tady bude mít konstantní řešení, který je pořád rovno nule, tak to bude taky řešením. Čili Máme tady vlastně jedno řešení, který je pořád nulový, to znamená, že ta kapka ani nezačne růst. A potom jedno řešení, které je nějaká konstanta krát t umocněno na třetí, čili že roste jako kubická parabola. Jo, obě řešení jsou možné a obě řešení jsou pozorované i v přírodě. Souvisí to s tím, to přepnutí mezi jedním a druhým řešením, tak to nám zajišťuje to nám zajišťuje, tady jsem to chtěl nalistovat, to jestli jsou nebo nejsou přítomny nějaký kondenzační jádra, na kterých by ta kondenzace, ten vznik té kapky začal. Ty kondenzační jádra to jsou nějaké nečistoty v ovzduší, čili když to ovzduší je hodně znečištěný, tak tam ochotně kondenzuje vlhkost a často vzniká mlha. Typický příklad jsou třeba londýnský mlhy, který dneska už tak moc si neužijem, protože už to ovzduší tam není tak znečištěný, jak bylo třeba před stolety. Poslední taková nějaká ta velká hrášková mlha byla v roce 1952. A my něco podobného známe i z vlastní zkušeností, věřím, že mnozí z nás, ale je to přechod mezi jinýma uh, skupenstvíma. Uh, přechod mezi uh, pevným a uh, kapalným skupenstvím. Teď tohle to je hřejivý polštářek, polštářek naplněný tyosíranem sodný. Teď je tam vlastně vevnitř krystalická látka, uh, velice čistá uh, látka, která, když se ten polštářek chviličku povaří, tak ona přejde do kapalné uh, podobí a i když uh, Potom pomalu schládne, tak v té kapalné podobě zůstane. Jo? A potom tam uvnitř nějaký plíšek, který, s kterým stačí lupnout, a ten plíšek spustí tu krystalizaci. Věřím, že znáte. Jo, tak pokud ne, tak Google a chemický ohřívač rukou, tak vás dovede na stránky, kde je možný si koupit, vyzkoušet. Je tam tekutina. Ta kde se dá určitým způsobem vlastně přepnout mezi tady těma těma dvěma řešeníma. To znamená, že ta tekutina začne krystalizovat a s tím je spojený uvolňování tepelné energie. A když to zkrystalizuje, tak potom se ta, ta funkce dá zase obnovit tím, že se ta tekutina zase rozpustí. To znamená, vystaví vysoké teplotě, že se to chvilku povaří. Takže někdy, někdy to bývá třeba překvapení, že uh, tu jednoznačnost uh, nemáme a přesto nám to nevadí, tak proto jsem to chtěla tady zmínit. A pro uh, dnešek to je všechno z přednášky. Bude následovat cvičení a přeju vám, ať se vám dobře studuje, ať vás studium baví a zase někdy naschválenou.